přívěsný vozík Eduard 2514. Nejmenší z hydraulických sklápěčů od firmy Eduard. Ložná plocha 250 cm na 140 cm. Spodek ložné plochy tvoří velký překlížkový díl. Bočnice se dají otevírat, odejmout a vytvořit tak plato. Sloupky můžete vytáhnout taky. Hydraulické sklápění je jako obvykle u těchto přívěsů na přední oji. A jednoduchým pohybem, pumpováním se vám začne zvedat rám sklápěcí korby. Celé pumpování může trvat tak minutku, dvě, než vypumpujete celou korbu nahoru. Je to daleko pohodlnější, než hromadu písku házet lopatou. Tak, korbu jsme vypumpovali. Takže pokud někdo přemýšlí o malém sklápěči na hobby využití, domácí využití, ale i malé profesionální využití, Eduard 2514 je ideální volba.